Já tam půjdu, já mu to půjdu. Rusové nikdy nedali pokoj. Nikdy. Protože to jsou Rusové. Jediné řešení by bylo vzít je laserem nějak ze zhora a vypálit to tam jednou provždy. Aby byl pokoj. Ty kurovy by přežili i to. Ne! Kdyby si vzal pořádně laserem, tak by nic nepřežili. A cikáni, jak by jsme? Kradeš, tak prázdno. Střílel bych jako zajíce. Lžeš, tak prázdno. A oni by dali pokoj. A všechny tyhle národy, ty Albánce, Jugoslávce, Arméni, všechnu tuhle havěť za sranou bych odsuděnal. Tady domů. Seš opálený, tak patříš na sluníčko, vole. Kde pak? S tím nikdo nehne. Se podívej, jak se tady všude rozlejzaj. No, protože se tady mají dobře. Dělají kurvy pod cenou a všichni je nechají. Jednou nás stejně všechny pobijou Číňani. Se podívej, jak se množej. Kastrovat! O co to je, že se tamhle někdo množí a druhý se na to akorát kouká? Pak se zase my budeme koukat, jak vychlastají všechnu vodu, spotřebují všechno uhlí, všechno sežerou. Ty to do prdele, snad není jenom jejich planeta. Také tě kastrujou. To já mám tam do lepší nápad. Já bych jim odvez ty Číňanky. Zrovna bych si jednu dal. Mňam, mňam, mňam. Mirku, ty jsi prase. Co? Vždyť jsou hnusný.